Ahoj, my vás zdravíme z Rudoltic, kam přišla štafeta od mého kamaráda Honzy Proska, za což mu velmi děkuji, Honziku. A jak jsem přející člověk, tak doufám, že se vám to povede a v prosinci zapijeme to narození teda té holčičky, jak říká tvoje přítelkyně. A jinak zdravím všechny své spoluhráče, fotbalisty do pardubické kabiny a taky Tomáše Čelůstku. Ahoj. No, mám tam otázku na kondičního trenéra Tomáše Proroka, jak jsem si ho oblíbil. Oblíbil jsem si ho velmi, hlavně po tom, co mi přišel e-mail od něj s individuálním plánem. Musím říct, že když jsem četl, skončil jsem u pondělí, protože jsem si myslel, že to je ta kondiční plán na 14 dní, ano, to byl jenom na jeden den, což mu teda gratuluju za to. A jak ho plním, vám ukážu v následujícím videu. Takže jako správný, každý trénink začínám nejdřív abecedou, pak přecházím na žebřík, kterému se hodně věnuji, a nakonec našeho kondičního trenéra nejoblíbenější věc na zapracování, a to je guma. A už zase na výběhu pod dohledem svého kondičního trenéra. Tak přijdej, tak přijdej. No, takhle mě teďka honí každý den. Už nemůžu. Kde seš? Tak díkno. Ještě abych Honzíkovi odpověděl na jeho druhou otázku, jak trávíme volný čas, tak dopoledne se věnujeme malé, a to, že děláme domácí úkoly a učíme se, poté si jdu splnit svůj individuální plán. A odpoledne trávíme na zahradě, kde je na jaře opravdu práce víc než dost a dost. A potom rádi takhle si v klidu odpočineme, když je všechno hotovo. Rád teďka předám štafetu, a to svým spoluhráčům, Lukáši Zukalovi a Jirkovi Mikerovi. Sice to jsou dva, ale je to v podstatě dva v jednom, Brňáci žijící v Praze. A rád bych se jich zeptal, jak spolu tráví tenhle krásný volný čas, čemu se věnují, a taky zda by ten svůj vztah nechtěli potvrdit i papírově. Tak se mějte hezky.